Kdo myslí Boříc? Závodníci na místa, připravte se. Želita Valkres Cilíč, krásný to 4-0-3. Pavel Dán Bíle a Míška Hrdostroji 8-0-8. Ale Slavo urobilo vaše 13-46-96-95. A stručník 18-2-8 Želita, ale kluci nejsou spokojení. Samozřejmě cítí, že měli rezervu, že na této dnešní fantastické petrovické trati ten čas mohl být rozhodně lepší. Pravý terč 17.97, ale výpočítaný 18.08 Želetava.